pátek nás čeká Zlín, už se proti ním hráli, co čekat od toho soupeře, jsme s nima na podobný úrovni v tabulce, hodně těžký zápas asi budeme očekávat. Tak já očekávám zápas ve vysokém tempu, Zlín výborně, na tom jsou bruslařsky, teď poslední zápasy hrajou výborně, takže očekávám velice těžký utkání. Máme za sebou zápas se Spartou, který se výsledkově neúplně povedl. Už jste ho rozebrali a třeba vzali jste si z toho něco, co třeba na ten Zlín bude potřeba si dát pozor na to nebo vylepšit něco? Tak měli jsme dlouhý rozbor a já věřím v to, že ty chyby eliminujeme a na Zlín budeme hodně víc připravení než na tu Spartu. Co ty konkrétně? Hraje se ti líp proti třeba týmu, jako je Sparta z těch vyšších příček, nebo třeba teď tady ty zápasy se Zlínem, které jsou pro nás spíš důležitý kvůli těm bodům, že jsme na té podobné úrovni v té tabulce? Tak já za sebe, já to nerozlišuji, prostě každý utkání je důležitý, každý bod se nám hodí a o to více je pravda, že s tím Zlínem bychom mohli trošku sesadit a za mě radši hraju ty týmy, co jsou vejš.